Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 18. září. Na Masarykově základní škole v Litoměřicích se stále staví, výuka probíhá provizorně. Slavnosti vína a burčáku v Roudnici nad Labem. Bleší trhy v Litoměřicích ukončily svou 9. sezónu. Výstavou v gotickém dvojčeti vzdává výtvarník Sozanský hold své matce. V Ústí nad Labem proběhl 8. ročník LEGO projektu. První týdny výuky v novém školním roce mají za sebou na Masarykově základní škole v Litoměřicích. Na rozdíl od jiných škol se Masaryčka musí vypořádat nejen se zhoršující se epidemiologickou situací, ale také s provizorními podmínkami pro výuku, protože v budově stále probíhá rozsáhlá rekonstrukce. Již několik měsíců zde vznikají moderní podkrovní učebny a venkovní výtah. Já si myslím, že si to za ten první týden celkem sedlo, že ta stavba probíhá v souladu se školním vyučováním. Jsme v podstatě domluveni, že v průběhu vyučování se dějí takové ty práce spíše na půdě, kde se práce, které jsou moc hlučné, a potom po ukončení školy samozřejmě nastupují dělníci a dělají ty práce více hlučnější a prašnější. Už tak složitou situaci na Masarykově škole ještě více zkomplikovala havárie vody. Ta havárie ta nám docela zamotala hlavu, protože v podstatě nám vyřadila dvě kmenové třídy a domníváme se až do konce listopadu, že zřejmě se nesprovozní dříve, takže jsme umístili obě dvě třídy do náhradních prostor. Jedna pracuje na domečku, což je školní družina, a jedna pracuje v suterénu. Sami školáci se k improvizované výuce staví s nadhledem. Na to přežijeme. Radši bychom byli asi v naší třídě. Teď se nasnídáme a pak si budeme učit matiku. A jdeme dneska plavat. Modernizace školy vyjde na zhruba 25 milionů korun a kolaudace stavební části je plánována na konec letošního roku. Roudnické vinobraní, tak jak ho lidé znají, se sice letos kvůli koronaviru uskutečnit nemohlo, ale ne nadarmo se říká, že všechno zlé je k něčemu dobré. Roudničané 2. zářijový víkend vymysleli menší, ale vína a burčáku plnou dvoudenní akci. Právoplatnou náhradu za vinobraní se nenechali ujít stovky lidí ze širokého okolí. Teď zrovna žernoseky, ty jsou dobrý, roudnické, spálavy, všechny jsou dobrý. Bylo to jenom pro 1000 lidí, takže v celku jsme se nebáli, tak nějak jsme počítali s tím, že tady bude menší účast, což se v celku naplnilo, takže dobrý. Je to báječný, lidí je spousta v rámci samozřejmě hygienické kapacity. Je vidět, že roudničáci chtějí přijít na svoje slavnosti burčáku pro letošek. Funguje to báječně, my tady nahoře jsme víc ta hudební scéna, ten dopolední až lehce odpolední rodinný blok v podstatě skončil. Teď jsme právě uprostřed revivalového kolečka, máme tady několik revivalových kapel, aby lidi si mohli zaspívat, aby si mohli zanotovat všechny známé songy od kapel, které znají, aby jsme se prostě všichni bavili u burčáku. Celá akce probíhala za přísných hygienických opatření a v souladu s platnými nařízeními vlády. Samozřejmě technicky jsme si museli vlastně vyrobit aplikaci odečítací, tak abychom vyhověli hygienickým kapacitám, protože prostě ta doba je neúprosná. Tradiční roudnické vinobraní, kde čítáme ty lidi na zhruba 13 tisíc, tak dneska je tady 1000 lidí. Takže ano, odečítáme, přičítáme všechno dle řádu. Roudnické slavnosti vína a burčáku nabídly také pouťové atrakce, stánky s dobrotami, ukázky práce sokolníka, divadelní pohádky pro děti a mnoho dalšího. Zatímco sobota cílila hlavně na rodiny s dětmi, neděle patřila staršímu publiku. Na pódiu v průběhu 2 dnů vystoupila například kapela Vinále Skázy, Pepeto nebo Smoky Revival. Přestože se akce vydařila, všichni bez výjimky se už těší na příští rok a věří, že vinobraní bude moci být tradiční. Jeho termín už byl stanoven, je to sobota 11. září. Hračky, boty, ale také šité tašky, ubrusy, oblečení a školní potřeby. I to bylo k mání na posledním letošním litoměřickém plešáku, který se konal v sobotu 12. září na Kostelním náměstí. Malá sousedská akce pro všechny, kteří chtějí poslat dál pro sebe nepotřebné, ale stále funkční a pěkné věci, se i tentokrát vydařila. Počasí přálo a lidí chodilo celé dopoledne dostatek. Litoměřický blešák tak svůj 9. rok existence zakončil úspěšně a jistě se bude pravidelně konat i příští rok.
Za zmínku stojí také to, že se jedná o akci dobrovolníků a místních nadšenců, kteří od prodávajících nevybírají žádný poplatek a dopoledne organizují jen pro zábavu a dobrý pocit všech zúčastněných. Výstava s názvem Dny a roky mojí matky Jiřího Sozanského je věnovaná, ostatně jak napovídá samotný název, mamince známého umělce, který je úzce spjat také s Litoměřicemi a osobou kurátora výstavy a dnes již bývalého dlouholetého ředitele Severočeské galerie výtvarného umění v Litoměřicích Jana Štíbra, kterého ve funkci nahradila na počátku září Dana Veselská. Výstava začala slavnostní vernisáží v galerii Gotické dvojče 8. září a představuje niternou osobní poklonu všestranného výtvarníka, kterého budou Litoměřičané znát zřejmě především díky instalaci Memento Mori, která dlouhá léta vévodila pietnímu místu u bývalého krematoria Richard. Já doufám, že to teda v Litoměřicích nebude výstava poslední, ale dalo by se říct, že rozhodně s Honzou Štíbrem jako ředitelem se to uzavírá, protože Honza odchází. Litoměřická galerie má novou šéfku a předpokládám, že bude stejně dobrá jako Honza. A těch 30 let, co nás váže s Litoměřickou galerií, tak bylo opravdu naplněno řadou projektů, z nich některý byly, dá se říct, na české výtvarné scéně mimořádný, a to především byly projekty v roce 92 až 94. První projekt, ten se vázal k barokní tradici, která je v českém prostředí velmi silná, ale současně i v evropském prostředí. Takže my jsme kromě tedy českých autorů zvali taky zahraniční autory, kteří by k tomu měli co říct, což se podařilo. A ten druhý projekt, ten byl tak jako inspirovaný válečným konfliktem v bývalé Jugoslávii. Jmenoval se Otevřený dialog a byl to vlastně dialog jako umělců z různých částí světa a konfesí. Takže se tam v tom kostele setkali křesťani, muslimové, židi a tak dále. Tady ta výstava, co zrovna dneska byla zahájená, tak to jsou kresby, které jsem dělal v 80. letech a jsou to kresby, které jsem nazval Dny a roky mojí matky a je to v podstatě popis života mojí matky v průběhu 10 let až do její smrti. Paní Jiřina Sozanská se narodila 17. června roku 1920, vyučila se kadeřnicí a za války byla totálně nasazená. Její vášní byla četba a lásku k ní vštípila i synovi Jiřímu, který doma nikdy neměl knížky pro děti, ale samou literaturu pro dospělé. Synovi bezmezně věřila a dodávala mu sebevědomí, věřila v jeho talent. Splátka 35 let života a vložené důvěry, to jsou kresby Jiřího Sozanského, které bude vystavovat Severočeská galerie výtvarného umění v Litoměřicích v gotickém dvojčeti až do 18. října. Oblíbené plastové kostičky Lego už putovaly vesmírem na stanici ISS. Ročně se jich vyrobí na 36 miliard. Staví se z nich obří stavby. Vídáme je už i ve filmech a doma je chce mít snad každé dítě. V Ústí nad Labem se díky církvi bratrské můžete každý rok připojit k hromadnému stavění z 500 000 dílků této unikátní stavebnice. Už 8. ročník Lego projektu proběhl o víkendu 10. až 12. září. Jsem vděčný za to Pánu Bohu. Jo, to je ty děti by mohli ten čas trávit jinak, jo, rozumíte, jo? Třeba u počítače, u mobilu a tak. A tady si myslím opravdu, že to je fajn. Děti mohli, když prostě byli unavený z skládání, mohli jít na zahradu, tam se proběhnout a jako myslím si, že bylo to pěkný, jako a těšíme se na další ročník. Byli jsme potěšení i tím, že nás podpořilo městský obvod tady z centra a za to děkujeme. Akce byla otevřena široké veřejnosti. Na ploše 8x3,5 metru se stavilo podle návodu i podle fantazie. Cílem bylo postavit Lego městečko a soutěžilo se i o titul mistr stavitel. Akce se konala za finanční podpory městského obvodu Ústí nad Labem.
Jsem hrozně ráda, že jsme se do toho mohli zapojit. Opravdu toto setkání bylo náhodné, když za mnou přišli a říkali mi o tomto projektu, tak já jsem nelenila a dala jsem jim podnět, ať podají žádost. A jako městský obvod mi přispěli finanční částkou 15 000 na ceny, na materiál. A já za sebe mohu tuto akci jenom pochválit a kvitovat, jelikož je to velice dobrý nápad. Byla jsem tady účastná 3 dny, když se stavělo toto městečko a opravdu to zapálení dětí a i dospělých je opravdu úžasný a já za to děkuju, že taková akce tady v Ústí nad Labem vznikla. Když vidím ty detaily, že si vyhráli děti i s květinovou výzdobou, udělali truhlíčky, opravdu dokonalé kuchyňky. Lego projekt není komerční aktivita, ale dobrovolnický projekt Církve bratrské a pro děti je připraven zdarma. Na různá místa České republiky cestuje od června 2010. V Ústí se na něj můžete těšit zase za rok. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi. S kávou jinak, tak se jmenovala další akce pro dobrou věc v režii nadačního fondu Bikmat, která se v sobotu 12. září konala v parku Václava Havla. Byla to moc pěkná akce, vlastně ten, kdo zná nadační fond a přišel za náma, tak si mohl vyzkoušet kávu ve spojení s alkoholem, kávu ve spojení s čokoládou, kávu jako takovou tady na ve Férový kavárně, měli jsme tu hmatové zkoušky a já myslím, že se to všem líbilo a bylo to moc pěkná akce. Nadační fond Bikmat aktuálně schání peníze pro Rozárku a Ládíka. Obě děti mají jedno společné. Kromě těžkého tělesného postižení trpí také zrakovou vadou. Ládík je zcela nevědomý. Na některých stanovištích proto lidé mohli zjistit, jak takový život s absencí zraku v praxi vypadá. Do parku přišel dokonce vodící pes Cedric. Lidé se mohli také blíže seznámit s brajlovým písmem nebo s tím, jak se k lidem se zrakovým handicapem chovat. Teď se zkouší namazat taková malá snídaně, buď to sladká nebo slaná. Děti mají zavázané oči a zkoušejí si namazat nutelou nebo marmeládou wafly nebo chleba s pomazánkou, aby si vyzkoušeli vlastně, že jenom obyčejná snídaně pro vlastně lidi, kteří jsou handicapovaní zrakově, není nic jednoduchého. Máme hořkou, mléčnou a bílou čokoládu a potom máme naše ručně vyráběný čokoládový lanýže. My tady předvádíme, co všechno se dá dělat, rozeznávat jenom hmatem. Takže aby si lidi uvědomili, jaký to je nevidět a co všechno teda musí, jak musí zapojit ten hmat, představivost, ale taky paměť. Akce s kávou jinak nakonec Rozárce a Ládíkovi přinesla neuvěřitelných 20 700 korun. Pokud byste jim chtěli také pomoci, podívejte se na www.nfbikmat.cz. Takže návštěvy se tady zapisují, tady nám dávají čestné prohlášení, kde byli, jak byli. Takže teprve, když se tady zapíšou, tak jdou tamhle, měří se jim teplota, můžou pokračovat dál. Domovy seniorů v Ústí nad Labem jsou nově vybaveny bezkontaktními termokamerami. Na druhou vlnu koronavirové hrozby tak zareagoval magistrát města Ústí nad Labem. Ty kamery nám dodala firma Dahua, se kterou spolupracujeme. V podstatě my jsme dovybavili zbytek našich zařízení po testování téhle termokamery v domově pro seniory na severní terase, s tím, že v provozu se to velmi osvědčilo a rozhodli jsme se k nákupu dalších 8 termokamer do zbytku našich zařízení a taky pořídit jednu termokameru na magistrát. S tím, že ta cena díky teda vstřícnosti dodavatele tak nepřesáhla 1 milion korun. Skutečně se jedná o velmi nákladné zařízení běžně, ale pro město bylo možné domluvit tady tu cenu, která v podstatě nám ten nákup umožnila. Kromě nově instalovaných kamer jsou domovy dobře zásobeny i ochrannými prostředky. Protože se druhá vlna očekávala, nechybí v zařízeních jak dezinfekce, roušky, tak ani pláště, rukavice nebo ochranné brýle potřebné v situaci, kdyby se v zařízení koronavirus vyskytl. Jsem velmi ráda, že jsme se posunuli, je to technické opatření a je to daleko lepší, než měřit tady ty teploty prostě tím mechanickým teploměrem, že jo? Protože kolikrát ten teploměr nevynechává, takže já doufám, že teda ta kamera, kterou tady máme nainstalovanou, přinese úspěch, protože tím vlastně budou procházet všichni klienti bez toho, aniž bychom je museli měřit tím mechanickým teploměrem.
Zásadním opatřením například v domově na Bukově je uzavření všech chodů do zařízení. Veškeré návštěvy tak musí procházet přes recepci a díky novým termokamerám je proces jednodušší. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.